Takže zda lidi, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa a dneska tam máme Vesničky třetí díl, druhou část a je vás opravdu strašně moc, zbývá nás kolem ještě 20, takže se na to vrhneme. V minulém díle bylo asi takových 15 nebo 20 lidí, protože jsem pár lidí i neukázal, takže pokud jste neviděli minulý díl, tak se určitě koukněte a nezoufejte, pokud nebudete v tomhle dílu. Už nebudu jako ukazovat teďka, jako napište si zase až do čtvrtého dílu, takže doufejme, že ho zase nikdy vydám, protože přece jenom tohle je díl po, myslím si, že dokonce pár měsících, takže jdeme na to. Takže z našeho klanu tu měl být Lolo Prdelac, ale z důvodu jeho obrovský, omlouvám se, ale z důvodu jeho obrovský neaktivity, z důvodu jeho obrovské neaktivity ho nemůžu ukázat, protože jsme ho kikli a teď jako ani nevím, kde je, ani nějak se nevrátil, takže bohužel a jdeme na dalšího. Takže teďka jsme v klanu Český Exil War, ze kterého už teďka nevím, kdo to byl, asi už to třeba ani není, ale z tohohle klanu už se myslím, že dokonce dvakrát ukazoval lidi, takže třeba se tam o mě malinko mluví. Každopádně tu máme BlackyGames.cz, takže se na ně mrkneme. Takže BlackyGames.cz level 88 Český Exil War a 1330 pohárků. Takže tady je nějaká budova zničená, to je opravdu docela divný, to asi lighting s palama, nevím. Barbarian King, takže tady šlo asi o 50%. Takže Drilly na trojce, King na sedmičce, Dark Elixir Storage na čtyřce, Kanony na desíce, Wizard Worky na pětce a na šestce, Mortary na šestce a Architeury na desíce. Teď mluvím jako ďábel, ale to nevadí. RDFka na šestce a 200 místa v kempech. Takže myslím si, že jako dobrý a mrkneme se na trupy. Takže pětkový trupy kromě goblinů, trojkový healer, trojkový drak, PK na jedničce, Minion na trojce, Hograider na čtyřce, Valkyrie a Golem na jedničce, Rage na pětce, Heal na pětce a Lightning Spell na pětce. Takže myslím si, že trupy máš opravdu hezký. Možná toho peku, jestli ho teda používáš, protože už můžeš go wipe, tak to bych možná upgradenul na tvém místě, ale jinak opravdu pěkná vesnička, 88, tamhle 8. Jo, tamhle 8, takže hezký. A jdeme na dalšího. Takže jako další dva lidi, tu máme Lukase a Pavla 2004, asi si říkáte, proč ji takhle říkám najednou. Protože jsou ze stejného klanu Pohoda Team, což je super, stejně jako Cili Papa a Špeko z Mod Party, takže je opravdu super, že se tam možná o mě něco řeklo, anebo mě prostě, i kdyby mě sledovali dva lidi z jednoho klanu, takže to je opravdu bomba. A jdeme teda na ně. Takže jako prvního jsem našel Lukase, level 86, 1430 pohárků, takže Drill na dvojce, Wizard Tower na šestce, Mortar na šestce, Xbow vyděláš jeden na trojku, druhý máš na dvojce, Queen na pětce, King na desítce, Mortary na šestce a na sedmičce, Kanony na desítce, Archetypy na devítce a Goldmine vidím tady jeden na dvanáctce, Drilly na dvojce, to jsem asi říkal, RDFka na šestce a vidím pěkný trupy na tvůj level, opravdu pěkný, takže se tím mrkneme na ty trupy. Takže jak jsem říkal, ty už jedeš šestkový trupy a na tvůj level je to opravdu pěkný. Takže šestkový barbar, šestkový archer a šestkový giant, čtyřkový goblin, pětkový wallbreaker, čtyřkový balon, pětkový wizard, čtyřková healerka na maxu, drak na dvojce, to by si mohl upgradenout, peku by si taky mohl upgradenout. No, samozřejmě říkám na vašem levelu, já jinak na tohle zatím jako ještě nemám, já ani peku nemám, takže já na to docela kašlu. Minion na jedničce, Hograider na trojce, Valkyrie a Golem na jedničce. Jump spell na jedničce a ostatní spely na pětce, takže bomba. Kinga máš na desítce, což je hodně pěkný, a Queena na pětce, to je taky pěkný. Takže já si myslím, že opravdu super. A jdeme na dalšího ze stejného klanu. Takže z tohohle klanu tu máme druhýho, což je Pavel 2004, zase se nějak hnula kamera, takže se tím hejbneme. Tak to jsou zase starosti. Je super, že jsem našel oba, to mě fakt potěšilo. A máme tu Dark Elixir Storage na trojce, Wizard Taurku na trojce a možná na čtyřce. Tady. A na čtyřce, ano.
Archetauru na osmičce, to by si možná mohl dávat na devítku. King na pětce s ability, to je super. Clan Castle na čtyřce, Erdevka na čtyřce, Mortary na šestce a Kanony na devítce. Možná ty Archetaurky bych zvýšil o jeden levlík a možná... no a ještě ty zdi bych udělal na sedmičku, když už si je tak pěkně načal, protože ty zdi jsou opravdu pěkný. Na tvůj level, jakože už je budeš mít na maxu teda, a na tomhle osmičce těch zdí je hodně, takže super. A mrkneme se ti na trupy. Takže pětkový trupy, kromě balonů, volbirikrů a goblinů, healerka na trojce, peka na jednice, minion na čtyřce, na tvůj level. To je opravdu úplně úžasný. To jako, to bych nikdy nedal. A drak na dvojce a valkyrie a hok na jedničce. Takže je vidět, že na miniony se pěkně zaměřuješ a jde ti to. Takže lightning spell ještě na pětce, heal na čtyřce a rage na trojce, to je hezky postupně. Určitě doporučuji dát rage na čtyřku a heal. Na ně máš ještě čas, takže pěkný. Kluci, jsem moc rád, že jste takhle ze stejného klanu, to mě potěšilo. A jdeme na dalšího. Takže jako dalšího tu máme Jakuba, lídra klanu Czech Academy, level 67, 1247 pohárků a seš vybombený, což je škoda. Ale jako v minulém díle nemám čas na rozklikávání jednotlivých budov, takže jenom popíšu, co vidím. Zdi dáváš na sedmičku, Kinga na pětce, Erdevka na šestce, to je luxusko. Vidím teda aspoň jenom jedno. Vizartaurku jedeš na čtyřce, na čtyřku, nebo Vizartaurku jedeš na šestku, jak ty to děláš? Tak to seš frajer. Kanony na osmičce, Mortar na šestce a vidím Drill na jedničce. Takže promiň, ještě se kouknu na místa v kempech, 200 místa v kempech, to je pěkný. Takže řekněme, že takhle to máš jakoby na víc místech a jako tady ještě něco stavíš, tak se mrkneme. Vizartaurku, ty fakt jedeš na šestky. Tady jedu na pětku. Jak ty to děláš? To seš fakt borec. Na tvým levelu pěkný. Takže se podíváme na trupy. Takže pětkový trupy. Až teda na goblina. Trojkovej. Co to zase říkám? Jo, trojkovej drak. Dvojkovej peka, dvojkovej minion. A hok, valkyrie a golem na jedničce. Lightning spell na jedničce, takže to je vidět, že ten vůbec nepoužíváš. A lightning spell... Rage spell na trojce a heal spell na čtyřce. Takže ty máš opravdu suprový ty budovy. Je taky pěkný, že máš pěku na dvojce. A pětkový trupy jako obecně, to je taky hodně pěkný. Lightning spell teda vůbec nepoužíváš, to je vidět, a healerku asi taky ne. Ale to, že máš golema, je taky moc pěkný, takže jako hodně dobrý. Škoda, že jsem neviděl víc vesnice, větší část vesnice. Takže jdeme na dalšího. Takže tu máme Matias Palziu z klanu Zitka, level 64, necelých 1500 pohárků. A vidím Drilly na dvojce, Dark Elixir Storage na trojce, Vizetarku na čtyřce, Kanon na osmičce. jo, to se mnou je. Erdevka na čtyřce a Archetrauky na osmičce, takže to je pěkný. King na pětce je taky super. A Mortary na pětkách a na šestkách. Takže se mrkneme na trupy. Takže pětkový trupy, kromě balónů, healer na trojce, drak na dvojce, peku nemáš, dvojkový minion, jedničkový hok, jedničková valkyrie a jedničkový golem, takže to máš fakt pěkný. Kromě lightning spolu čtyřkový spely, takže heal a rage, to je taky pěkný, a king na pětce, takže super. Tamhle 8 není vůbec uspěchaná, to je na tvůj level pěkný. Takže pěkný, super, a jdeme na dalšího. Takže ještě jsem musel napsat. protože přišli zase noví lidi, nebo jako, že by nebyli aktivní zrovna teďka. Takže zdraví CZBigCZ, kterýmu jsme ukázali vesničku v minulý části, Petaxl už po druhé. A takže pěkný, děkuju za pozdrav. A my se teda vrháme na další človíčky. Ještě Martin, zdraví do videa, ten říkal, že můj velký fan, takže děkuju. Takže jako dalšího tu máme Janise, myslím to aspoň, že je to kluk, z klanu Slovakia, klan X, level 75 a jdeme na vesničku.
Takže vidím Kinga na 5, Mortary na 6, Wizard Tower na 6, Archer Tower na 9, Kanony na 10 a na 9, Air Devka na 6 a Drilly, který jedou jeden na 3 a ostatní na... ostatní jeden na 2. Sedmičku jízdy a 200 místa v kempech. 195, aha. Tak to by se teda mohl ještě upgradenout, ten jeden možná ho upgradeuješ a já jsem se teďka blbě kouknul, upgradeu ještě tady ten, zrovna který jsem si rozklikl, každopádně se tím mrkneme na trup. Takže pětkový trupy kromě goblinů, ty zřejmě zase nepoužíváš jako mnoha lidí, Rage na 5, Heal na 3 a Lightning Spell na 3, ten Heal bych určitě zvýšil, ale jako ostatní máš dobrý, ty pětkový trupy jsou pěkný. Dagon na 3, Pekka na 2, Minion na 2, Hogrider na 1 a Valkyria Golem taky na 1. Takže super. I pěkný klan a jdeme na dalšího. Takže jako dalšího tu máme lídra klanu Slovensko-Česko 1010 pohárů level 50 a s tímhletím jménem se jdi pochlubit paní učitelce. Takže Kokotovo. Takže RDFK máš jednu na 4, druhý jeden na 5, kanony na 7, nebo na 8, pardon. Archer Tauruk je na 7, Mortary na 4 a Wizard Tauruk na 3. Pěkný, určitě dej všechny zdi na krystal, pokud možno. A mrkneme se na trupy. Takže čtyřkový trupy ze začátku, ostatní trojkový. A máš unoknutýho Dragona a Kinga na 3, takže pěkný, Healer na 2, Miniona na 1 a trojkový spely. Takže super a jdeme na dalšího. Takže jako dalšího tu máme Ghosta z klanu Slovakia. Velmi zajímavý název klanu, level 44, 1323 pohárků. Vidím Kinga 1, což je super na tvůj level. Kanony na 7, ano, kanony na 7, určitě teda, já se v těchto menších levelech nevyznám. Jo, kanony na 7, je teda upgrade už ještě nějaký, Wizard Taurin na 1, to je docela, no, nevím jak to přesně můžeš, ale možná bych ho dal na 2, ty Wizard Taurky, Arch Taurky na 6, a 180 míst v kempech, takže super. Drill na 1 a Dark Elixir Storage už máš taky, zdi máš pěkný. Ty můžeš dát ještě na ty krystalový a bude to bomba. Takže mrkneme se na trupy. Takže tady vidíš, že máš trojkový trupy, ještě toho Wallbreakera a Balona nemáš na 3. Už by si mohl pomalinku začínat i na čtyřkový trupy, level na to docela máš. A Lightning Spell na 3 a Heal Spell na 2. Healerku už máš taky, takže super. A hlavně ten King, to je úplná bomba. Takže jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme Vohnout.cz, který si psal, že je v našem klanu, ale už tam bohužel není z důvodu toho, že jsme ho nevím z jakého důvodu ani už kikli. Takže bohužel už jsem ho nenašel a neukážu ho. Tak, jako dalšího tu máme Assassina, který mi psal vlastně z CZSK YouTubers 2, ale, pardon, ale jak jsem tady už říkal minulý části tohohle dílu, tak se rozpadla akademie, ale díky jeho inteligenci došel do hlavního klanu a díky jeho levelu 40, takže ho můžeme spolehlivě ukázat, takže super. Takže Assassine, level 41 000. 0,76 pohárků a Town Hall 7, bude sedmičková tohleto, jo. Takže Clan Castle na 3, Archer Tower na 7, Wizard Tower na 2 a na 1, Cannon na 6 a na 7, Mortary na 3 a na 4 a 1 na 2 a RDFka na 2 a na 3. Ty zdi bych určitě dodělal nejdřív tyhle ty na 5, a až pak bych začínal ty krystalový, možná to máš ještě z té tamhle sedmičky, každopádně bych to upgradeoval a postupně jel do toho krystalu. Takže se tím mrkneme na trupy.
Takže trojkový trůpy kromě balónů a už máš i healerku, takže super a dvojkový spely. Takže super, díky, že jsi u nás a že jsi nevzdal a jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme Kingdom Ada z našeho klanu 1719 pohárku level 73. X Bowie ještě nemá, ale jo vlastně, pardon, to je tam osmička, já jsem se spletl. Takže RDFka na čtyřkách, drily na trojkách, Hayden Tesly na trojkách, teda upgradeuješ na ně, Architeury na devítkách, Kanony na desítkách, Mortary na šestkách a Wizard Taurky na šestkách. King 5, zdi by si na tvým levelu už mohl dát, jo promiň, to jsem se úplně přehlídl, zdi upgradeuješ už na sedmičku a Dark Elixir Storage už máš na čtyřce, takže super. Pěkná bejska, opravdu tady je zase vidět, že si pochopil logiku hry, ne tak jako já, a hezky upgradeuješ tamhle osmičku, takže se tím mrkneme na trůpy. Takže pětkový trůpy, jak jinak, že trojkový healer, trojkový drak, jedničkový Pekka, trojkový minion, dvojkový hawk a jedničková Valkyrie a golem. Pětkový rage, čtyřkový heal a pětkový lightning spell a king na pětce. Takže bomba. Seš jako fakt šikovnej, pěkná bejska. A jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme, myslím, že Bloodyho CZ, nebo prostě Bloodyho, který byl taky v akademii, ale bohužel, nebudu to furt opakovat, prostě jak se rozpadla ta akademie, tak od té doby jsem ho nenašel, takže se omlouvám a tyhle ty lidi, co vlastně nemohli být nalezeny kvůli tomuhle, tak ty si klidně napište a já vám zaručuju, že budete ve čtvrtém díle vesniček. Takže jdeme na dalšího. Takže v tomhle klanu SK Mastery měl být Patrik, ale záhadným způsobem zmizel a není tu, logicky. Takže bohužel nemůžeš být ve videu a je to škoda, ale můžeš si za to sám. Měl si napsat, že měníš klan. Takže jdeme na dalšího. Takže tu měl být Tvorivá hra, který byl i u nás v klanu. Mimochodem z klanu Czech Startup. Nevím, jestli jsem to blbě napsal já, nebo jestli to špatně napsal ty, ale prostě mě to ten klan nevyhledal. Takže je mi moc líto a jestli za to můžu, já tak se ti fakt strašně moc omlouvám a napiš si do komentáře do čtvrtého dílu. Takže jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme Matyho CZ z našeho klanu, který je zrovna online, což je bomba, aspoň nemusím dlouho hledat ve Friends. Takže Townhall 8, klan Castle na trojce, level 57, 1531 pohárku. Takže krystal a na čtvrtku krystal a na tři čtvrtky gold zdi, čtyřkový mortary, jedničkový Tesly, jedničkový King, devítkový kanony a sedmičkový a šestkový a Archer Towerky, dvojkový a trojkový Wizard Towerky a trojkový RDFka. Takže takhle, možná by si měl ještě teda zvýšit ty zdi a Kinga už by si mohl pomalinku dávat na dvojku, jestli ti to teda povede. Takže super a mrkneme na trupy. Takže tady jsou vidět čtyřkový trupy, kromě goblina, to nebudeme řešit. Wizarda na čtyřce ještě nemáš, ale už máš třeba dokonce Barbara na pětce, což je hezký. A draka na jedničce. Lightning spell na dvojce, heal na trojce a rage na dvojce, minion a hawk na jedničce. Takže pěkná vesnice, jsem rád, že jsi u nás. A jdeme na dalšího. Takže jako další tu máme Mastaka z klanu Czech Monsters, level 83 636 pohárků. Ty jsi Townhall 9, to si mohl teda ještě chvilinku počkat, ale samozřejmě kvůli tomu nebudu tady nic rozebírat. Takže Clan Castle jedeš na pětku, to je hezký. Dark Elixir Storage na čtyřce, Queena a King. Queena na pětce a King na šestce. A Čertárky na devítce a na jedna na sedmičce, ale to nevadí, to nebudem řešit. Drill máš na pětce, ježiš, to bych možná řekl je na trojce, na čtyřce, ono to nějak moc nevypadalo, jo. Takže Drill na pětce, to je fakt hezký, tady je jeden na čtyřce, to je tmavší, jasně. Jo, to je čtyřkovej. RDFka na čtyřce, X-Bowie na jedničce, oba, Mortary na šestce a
Vizard Taurky na 5 a na 6, kanony na 9, teď mi píply hodinky, na 9 a na 10. Něco děláš v laborce, takže si ti rovnou mrkneme na trupy. A ještě 210 místa, to je pěkný. Takže na trupy. Takže ty už začínáš šestkový trupy, to je hodně pěkný na tvůj level, takže vidím šestkový Barbara a šestkový Gianta. Ostatní takový ty základní trupy jsou na pětkách, kromě balónu, ty asi nepoužíváš. Healer na 4, Drak na 3, Pekka na 1, Minion na 3, Hawk na 4, to je pěkný, Valkyria na 1, Golem na 1, už máš dokonce i Vičku, takže to je hodně pěkný. A spely máš na 4, kromě jump spelu. Takže super, a jdeme na dalšího. Takže jako dalšího tu máme Vojtu z klanu Czech Lions, kde sídlí Lukadlo. Bájný youtuber, který nenatáčí aktivně, nevadí. Takže kanony 10, archtaurky 10, King na 7. Tohle je pěkná, tamhle 8, to vidíte na první pohled. Takže archtaur 10, kanon 10, drilly na 3, King na 7, Wizard Tower 6, Mortar 6, RDFka jedu na 6, jedno už tady máš, jestli dobře koukám. Zdi máš pěkný, na to se takhle pěkně kouká, na tu 7, už bych na to měl taky zamakat. Pěkný Baraxy, teda aspoň ty, co vidím, i Dark Baraxy máš pěkně vylepšený. A Miny a kolektory jedeš na 12 po updateu, takže super. Pěkný to máš. A máš Clan Castle na 4. Takže určitě se ti mrkneme na trůpy. Takže tady jsou pětkový trůpy, kromě balonů. Dvojkový healer, trojkový drag, dvojkový Pekka, dvojkový minion, čtyřkový Hawk, jedničkový Golem a jedničková Valkyra. Pětkovej heal, čtyřkovej rage a čtyřkovej lightning spell, King 7, o tom jsme mluvili. Takže Vojto, ty už jsi byl jednou i u nás. Už jsem ti několikrát zkazoval, ať pozdravuješ Lukadla, takže super. A jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme Snowboarda s klanem CZSK, youtuber z 1220 pohárků a rozbombardovaná bejska. Takže Clan Castle na 3, Mortary na 4 a na 3. Trojková Vizertaurka, trojkový Vizertaurky, s Archetaurky máš tak různě, to nebudem řešit ty levely. Takže pokračujeme Townhall 7 a 140 místa v kempech, to je hezký. Kanony na 7 a na 6 a RDFko na 4 a na 1. Takže si tím mrkneme na trupy. Takže trojkový heal a dvojkový lightning spell, to je super. Jinak čtyřkový archer a jinak všechno na 3, to je hodně pěkný, a healer. Takže super, díky za... Já nevím, co mám děkovat. Super, takže jdeme na dalšího. Takže jako dalšího to máme Max Baumax z klanu Czech Hunters. A prvního, asi to jsem si všimnul, je jeho neuvěřitelný, že je v krystalu na levelu 36. To se jen tak nevidí tohleto, ten musí mít etiků za den úplně strašně moc, 239 etiků za den, vemte si, co to je. Utočí na tomhle venku a to musí být úplně strašná makačka. Jak vidíte, zrovna verbuje trupy, takže ten se asi jen tak nezastaví. Takže Townhall 5, archetaurky 5, 6 teda, kanony na 6, jedna archetaura na 5, na 6, na 5, RDFku na 3, ono je těch archetaurek víc a hlavně kanony na 6 teda, Vizard Taurka 1 na 2 a Mortar na 3. Takže se ti mrkneme na vojáčky. Takže ty máš trojkou armu, makáš teda na ní, Archer a Barbar máš na 3, ostatní máš teda dvojkový, takže na to makáš, a Lightning Spell na 3, to je pěkný, takže super. A vrhneme se na dalšího. Takže jako dalšího tu máme Kerba na levelu 40 v klanu CSSK. Našel jsem ho díky tomu, že napsal Klantek, takže mu za to moc děkuju. Je vidět, že chce být ve videjku a to je super, takže 1208 pohárků, Clan Castle na 3 jede, ano, Archetaurka na 7, já budu ukazovat zase to, co vidím, protože je přece jenom trochu zničený. Kanon na 7, Vizertaurka na 3, Kanon na Mortar na 4 a na 3 a další Vizertaurka na 1. Tam mám 6 a hezký zdi, že už jedeš na krystal, to je fakt super na tvůj level, takže bomba a mrkneme na trupy.
Takže ty máš trojkový trůpy, úplně všechno, to je hodně pěkný. A healera už máš taky, dvojkovej heal a trojkovej lightning spell. Takže super, a jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme Petaxla na levelu 92. Já jsem mimochodem moc rád, že u nás je to super, superová pomoc, která nám přišla pomoct dokonce se CZE Knights, ale tohle už tady nebudeme rozebírat. Takže já děkuju, že je u nás opravdu pěkný level. A máme tu Architauru na desítkách, Wizard Taurka na šestkách, Kanony na desítkách, King na osmičce, Queenu ještě nemáš, protože maxuješ tamhle 8 a vypadá to fakt superově. Zdědeš na osmičku, Giant Bomba na trojce, nebo na čtyřce, na trojce. Dark Elixir Storage na čtyřce, to vypadá takhle hodně pěkně, že se plní. A Drilly na trojkách, takže opravdu ještě Tesly máš na pětkách a RDFka na šestkách. Takže opravdu superová bejska, superová. A mrkneme se na trůpy. Takže ty máš pětkový trůpy, normál, trojkový healer, trojkový dragon a trojkový peka, čtyřkový minion, trojkový hogrider, jedničková valkyrie a jedničkový golem. Pětkový rage, pětkový heal a pětkový lightning spell a ten osmičkový king, takže opravdu super. A jdeme na tři poslední lidičky. Tak, předposledního hráče tohodle hrozně dlouhýho videa složenýho ze dvou částí. Máme Fifu 11111, level 67 se zeska YouTube s 1863 pohárků. Takže ty jedeš na osmičku, nebo aspoň ten střety na osmičce, to je pěkný. Kinga máš na šestce, to je taky pěkný. Drilly máš vlastně jenom jeden, ne počkej, ty seš tamhle 7 nebo tamhle 8, ty seš osmička. Drill máš na dvojce. A druhý nějak, jo, druhý je nahoře, ten máš taky na dvojce. A kanony na desíce a Architaur na devíce. Kanony teda ještě doděláváš, je vidět, takže super. Dark Elixir Storage na trojce a Clan Castle na trojce. Takže super, mrkneme na trůpy. Takže pětkový trůpy kromě balónů, goblinů a wallbreaků, šestkový king, trojkový spely, ty spely bys měl upgradenout teda, dvojkový peka, dvojkový dragon, dvojkový minion, hog a valkyria. Takže doporučuji určitě ty spely na ten tvůj level bys ještě mohl aspoň u rage dát jeden level, možná i u healu. Ale jinak pěkný, super, tamhle osmičkářská. A jdeme na předposledního hráče. Ještě bych zapomněl do videa zdraví Gangster, takže super, děkuju. Takže náš předposlední hráč se jmenuje Kameňák, level 49 CZ Sky, to bylo asi na celých 1700 pohárků a vidíme, že ty jsi nová Townhall 8 a to je ku podivu. A to je špatný, ty jsi hrozně brzká Townhall 8. Ty jsi měl rozhodně zůstat na Townhall 7, protože máš trojkový kanon mortary, jeden čtyřkový, RDFka máš jedničkový a dvojkový, kanony na osmičce a na sedmičce a zdi, teda po té townhole máš hodně malý, na levelu, to se chápe teda, když je to nová townhole, že jo, a Tesla na jednička, takže určitě, ty jsi měl určitě ještě zůstat na townhole 7, protože tohle je přece jenom hodně slabonký, takže se omlouvám, že to budou tak jakoby ošklivě, ale uspěchal si to. Tak jdeme na trůpy. Takže ty máš čtyřkový trůpy na townhole 8, to je teda docela malinký, tady dokonce ještě trojkový, goblin, wallbreaker a balón, dvojkovýho kinga, jedničková healerka, dvojkovej drak a jedničkovej hog a minion. Spely to je určitě na trojku aspoň ten rage, ono je to teda drahý, ten rage je hodně drahý, ale určitě ten rage a opravdu vymaxuj se tu townhole 8. Už to nedávej na devítku, dokud nebudeš aspoň vymaxovaná ta tamhle osmička, protože než ti skončí taková, je to opravdu špatný. Tak a jdeme na úplně posledního hráče. Tak, poslední hráč je Benjo SK s klanem CZSK, youtuber z 1374 pohárků, Townhall 7 a King na jednice. Ovo 47, to jsem říkal vlastně. Takže Tesly na jedničce, Clan Castle na trojce,
Architaur na sedmičce a na šestce, Canon na sedmičce a na osmičce. Tady vidím jeden drill, ten máš na jedničce. A RDFka na trojce a jeden děláš na čtyřku. Takže super, ty zdi, možná už by si mohl trošku pokračovat, teda ne začít, pokračovat z krystalových. Jinak pěkný, mrkneme se ti na trůpy. Takže čtyřkový trůpy, začínáš teda, to nebudu zase jmenovat, jinak ostatní máš trojkový. Dvojkový healer, jedničkový king, trojkový lightning spell, trojkový heal, dvojkový rage, minion a hok na jednice. Takže super. Tohle by byl poslední hráč z tohohle strašně, strašně dlouhého videa, rozděleného kvůli tomu na dvě části. Takže pokud jste u tohohle videa, aspoň u těch obou částí, vydrželi až do konce, tak je to super, já vám za to moc děkuju. Pokud mě chcete podpořit, tak dejte like, pokud nemáte odběr, napište si, jestli chcete ukázat vesničku do videa, tak napište komentář. Jestli jste z nějakého důvodu nebyli ukázáni a psali jste komentář nedávno, tak to může být z důvodu toho, že já než to video vydám, tak zase může uplynout nějaká ta doba a už to video může být natočený a nemůžu vás do toho přidávat, protože přece jenom už by to bylo zeditovaný a musel by se všechno zase vytahávat, takže byste si počkali do čtvrtého dílu. Každopádně tohle by bylo pro tenhle díl a pro tohle celý dlouhý video všechno. Já se na vás těším zase u dalšího videjka. Mějte se a čus!